Tak, dovolte mi přivítat vás na tiskové konferenci po 20. kole kooperativa NBL mezi USK Praha a BK Opava. Nejprve bych poprosil pana Čutka o zhodnocení toho dnešního vypjatého a zdlouhavého utkání. No tak, jste to hodnotili dobře, protože když člověk vyhraje ještě prodloužení venku, tak to je dvojnásobná radost ještě před Vánocema. Dneska jsme viděli tým USK, který opravdu 40 minut dává absolutní energii do hry, brání výborně a je těžké se prosazovat, když ještě nám to nepadalo, tak to skóre narůstalo tak, jak narůstalo. Už to vypadalo v druhém poločase, že USK získalo nějaký ten náskok těch 5 bodů, který by mělo rozhodnout, ale naštěstí naše hra v bank nás dovedla do prodloužení a kde trošičku byla vidět lehká frustrace na mladých hráčích, že to neuhráli v tom základním čase. Odskočili jsme na 6 bodů a to prodloužení už jsme hráli velice zkušeně a vyhráli se. 23 minut jsme vedli v zápase, což taky ještě nemusí znamenat. Já jsem za to rád, že jsme se vyrovnali tvrdosti a bojovnosti tomu týmu USK, což nám dělá problémy proti takovým týmům hrát a bude dobrá cesta zpátky. Děkuju. Now it's your turn. Ok, first congratulations to coach. V první řadě gratuluju trenérovi k víře. Opava won only from one reason, because we gave them. Opava vyhrála kvůli jednomu důvodu a ten je ten, že my jsme jí tu výhru darovali. That you lead 7 points 1 minute and a half and then you make 3 turnovers that they're for easy points for Opava and coming and give them for overtime to play. My jsme vedli o 7 bodů minutu a půl do konce a doslova jsme jim darovali několik míčů, které jim umožnili vyrovnat to utkání a dovést ho do prodloužení. And then in overtime we totally stopped to play, which is normal. A my jsme v prodloužení absolutně přestali hrát, což je při takových situacích poměrně běžné. That was from psychological view that we was already. Bylo to především z toho psychologického důvodu, že jsme byli zklamaní z té koncovky. What we play good in this game is the 40 minutes D. To, co se nám v dnešním utkání dařilo, byla určitě obrana. My jsme předvedli po celých 40 minut dobrou obranu a dobře jsme bránili. But we were not patient in offense. Ale nemáme dostatek trpělivosti v té útočné fázi. If you make 26 turnovers, oh, that is impossible to win. Pokud uděláte 26 ztrát, je nemožné zvítězit. But we was in good situation to win. Ale i tak my jsme byli v dobré pozici k tomu, aby jsme to utkání nesmohli vyhrát. We didn't adapt on Opava defense and we needed it. We know it on the end they will go, you know, aggressively trapping, you know, and we were here totally panic. My jsme se nevyrovnali s tou obranou Opavy, přestože jsme se na to připravovali, tak jakmile začali zdvojovat, tak my jsme začali zbytečně panikařit a docházelo k těm ztrátám míče. And last data is that Opava scored 68 points, yeah, and from turnovers they scored 31. A samozřejmě čísla mluví za vše a pokud Opava dala 68 bodů a z toho 34, respektive 31 dali po našich ztrátách, they tak to mluví za vše. They scored almost half points from our. Oni dali téměř půlku bodů po našich chybách. Thank you. Poprosím ještě hráče utkání, když je to asi, nabízí se to? Nabízí jako Viktor Cech, tady odehrál ty nejdůležitější minuty on a byl tam podle mě MVP, nejenom z těch čísel, ale i tak. Takže hráčům utkání Viktor Cech. Děkuju.